Takže právě se nacházím v Haiti, což asi víte. Nejlevnější hotel na Bookingu byl za 500 korun, ostatní byly za 1000 korun a více. A ten hotel, který jsem si booknul za 500, na adrese, kde by měl být, nebyl. Tím pádem jsem chodil jak debil. A následně jsem potkal nějaký nigi. Dal jsem se s nima pivko, pokecal, všechno v pohodě. A oni mě nasměrovali, kde má být hotel. Tady jich je víc, ale vlel jsem do prvního, řekl mi 500 pesos. A oni tady jdou pesos stejně jako ty jejich many, i když je to trošku jiný. Takže jsem to zaplatil, takže to je tak 250 korun. Pak jsem se šel projít a hledat vodu, chtěl jsem si koupit jeden galon vody, jeden skurvený galon. A všude mi říkali ne, ne, ne. A nakonec jsem si chtěl koupit vodu teda u jedné paní. Říkám, máš toho víc? Ona říkala, mám tady, vole, pěkný pakl vody. Já říkám, kolik za to chceš? A tam byla ženská, řekla 70. A já říkám, ty vole, to je dobrá cena. A ona řekla, 70 dolarů. A já se zposrala, ne, co jsi to za krávu? A ona mi napsala, 175 těch jejich, nevím, co to je za shitcoiny. Což je na pesos to samý, což je děleno dvěma prostě, nevím, 80-90 korun. Takže mi řekla 70 dolarů a nejenom 90 korun. Tak jsem to koupil, šel jsem se pojít k řece, přiběhlo tam ranec malých zmrdů, že by chtěli vodu. Tak jsem jim ji dal, pak přišel týpek, dal jsem mu vodu a pak přišli gangstři a co tady děláš? Proč si tady fotíš tuhle krajinu? Tady to je hnusný, vole, proč si to fotíš, ty debile? A já nevím. Mně to přijde zajímavý, prostě pro mě to je jiná kultura, tak se to fotil hodně. A co jsi dal tady ty zemi? A co jsi dal ty mý zemi, ty kokoté vole? Jakože jsi černej a nemáš prachy, tak co já s tím? A on, dávej si bacha, můžeš být brzo mrtvej. No a tak jsem si dával bacha, protože jich tam bylo hodně a tak jsem měl strach. Neměl jako úplně, ale byli jako dost drsný. Takže jsem šel a vodu jsem si radši odnes na hotel. A pak jsem se šel projít, koupil jsem si pivko, popcorn, jo, to nebylo moc drahý. A teď si jdu zapálit doutník. Takže asi takhle bych nějak popsal v Haiti v pár větách, abyste viděli, jak to funguje. Ale lidi jsou tady mnohem upřímnější a takový živočišnější než v Dominikánské republice. Tam jdou prostě po prachách. Tady si se říká, že mají hlad a vždycky přijde třeba tlustá ženská a ukazuje na pupek, že má, jakože, že chce jídlo. Tak jí ukáže svůj pupek a ona to nechápe. A já jí říkám, ty krávo, ty jsi vyžraná jak prase, celý život tady sedíš, děláš hovno, sedíš tady ve svém slamíčku. Já celý život chodím po světě. Pupek mám úplně na minimum. Jsem rád, že chodím a ty tady sedíš na prdeli a já ti mám dát prachy na žrádlo. Když se někdy zamyslete, vole, takhle by to nešlo.